základní přístupy, kde to všechno začíná a samozřejmě dnes už všichni rovnou skočí na PyTorch a začnou si instalovat všechny knihovny, které jsou k tomu potřeba, natrénují hlubokou sítě a tak dále. To je samozřejmě v pořádku, hlubokých sítí si v dalším studiu ještě užijete hodně. Nejdříve asi ti z vás, který půjdou třeba za, za kolegou Cimmermanem na, na předmět učení robotů. Nicméně, i když vytvoříte nějaký super fancy, cool, a už ani nevím, jaké je další přídavná jména by se dali přidat, klasifikátor tak člověk by si občas, as alespoň občas, měl položit otázku, nestačil by nějaký úplně jednoduchý přístup, o kterém jsem někde slyšel v mateřské školce, třeba by dal stejné výsledky a nemusel by kvůli tomu, hočet, nemusel by kvůli tomu hučet NVIDIA Jetson, který potřebovává desítky, desítky vatů. Takže Výhodou těch základních klasifikátorů, o kterých dneska budeme mluvit, je velmi jednoduchá implementace. Takže, když člověk si prostě chce něco zkusit, udělat si něco, čemu se takzvaně říká baseline, čili jako, jako základní úroveň, ke které se porovnávám, tak by někde tady měl začít. Potom za těch 14 dní si řekneme o lineárních klasifikátorech i o tom, jak se učí lineární klasifikátor. A to už je vlastně základní kámen těch hlubokých sítí. Takže úplně jako o ty hluboké sítě nepřijdete, aspoň jako na kousnem v té předposlední přednášce. Tak a... I pro tu dnešní přednášku platí, že ta matematika zatím není nijak složitá, pokud pokud je člověku jasné, co se tam děje. Jo? Takže zase zkusme využít tu přednášku k tomu, abychom pochopili ten základ, co je zatím. Tak. Takže tady jsme skončili. Pardon, mě se tady spustilo příliš mnoho věcí najednou. To jsem nechtěl, to bych přece jenom tolik věcí už najednou nezvládám. Tak. Tady jsme si řekli, že hledáme takový klasifikátor, který minimalizuje něco, čemu říkáme riziko. Máme tady to, tady to podivné písmenko, jsme si říkali, to je strategie. A řekli jsme si, že strategie je v tomhle případě předpis, který říká, do jaké rozhodnutí mám udělat pro libovolné měření. Původně jsme měli polisy, strategii, která nám říkala, co máme dělat pro libovolný stav. Nyní odhadujeme ten stav na základě daného měření. Říkali jsme si, že měření například může být výška postavy, hmotnost, nebo fotka nějakého člověka, máme rozhodnout o tom, jestli toho člověka známe nebo ne. Tak. A Abychom mohli vyhodnotit, která, které, která strategie je nejlepší, tak k tomu potřebujeme něco, čemu říkáme ztrátová funkce, kdy ztrátová funkce říká, kolik ztratím na tom, pokud se pro dané x určitým způsobem rozhodnu, to je tady tahle strategie, s tím, že skutečný stav je to s. Čili já se o nějakém obrázku, to je to x, rozhodnu, že to je devítka, to je to, to, je to devět a tahle ztrátová funkce mi řekne, že jsem například na tom tratil, já nevím, 10 korun. A tahle ta kombinace x a s, ta nastává různě četně, takže já sčítám ty hodnoty té ztrátové funkce a vážím. Tu ztrátu, tou pravděpodobností, že ta kombinace nastane. No, takže já můžu mít nějakou velikánskou ztrátu, já můžu vymyslet nějakou strategii, kde pro dané pro určité x já se můžu rozhodnout například hodně špatně, čili já například měli jsme ten příklad s těmi, min, s těmi mincemi, že já pro danou minci 50 ve skutečnosti ta skutečná hodnota je 50 a já pro vážení, já nevím, 10 gramů rozhodnu, že to je koruna, tak ta ztráta je velká. Ale pravděpodobnost toho, nebo respektive ta četnost mých příkladů, který říká, že 50 koruna třeba váží 10 gramů, je, tak, je prostě jedna z mnoha. Takže i když tady bude nějaké velké číslo, tak to nebude tak hrozné, Protože tady ta pravděpodobnost bude nízká. A naopak si musím dávat třeba o to víc pozor a klasifikovat správně, rozhodovat správně o těch příkladech, které jsou více četné. Jo, takže tady mám e, prostě tohle číslo potom velké. A říkali jsme si, že těch strategií je příliš velké množství, protože je to kombinatorická úloha. E, nicméně, naštěstí, já můžu postupovat po každém jednotlivém měření nezávisle. Čili já můžu počítat něco, čemu se říká podmíněné riziko, kde ta podmíněnost znamená, že já to podmiňuji tím X. To znamená pro dané X, já si spočítám podmíněné riziko té dané strategie a vyberu takovou strategii, která mi tenhle ten, který ten který ten, ten součet nejmenší. Tak. Takže to je jenom zopakování toho, kde jsme minule skončili. Ještě vlastně dnes bude několik příkladů, kde si to člověk může zopakovat. Vy si taky s tím pracujete na cvičení, takže určitě bude příležitost se ještě ptát. Nicméně, je k tomu teď nějaký dotaz, co by třeba vás teď hned na tom zarazilo, že je zvláštní? Tak a my hned vlastně tohleto kritérium, které je zcela obecné, použijeme na odvození kritéria na něco, čemu se říká klasifikace. Já jsem to možná málo zdůraznil. Tady ta optimální strategie říká, tohle je moje nějaké rozhodnutí. A říkali jsme, že to rozhodnutí nemusí být to samé, co stav. Měl jsem tam takový ten školní případ, že vcházím do silnice, a dívám se kamerou nalevo-napravo, a když pojede autobus, tak moje rozhodnutí bude zůstat stát, protože autobus má prostě dlouhou brznou dráhu. Zatímco když pojede kolo, tak já můžu jít, protože vím, že to kolo je dostatečně e, zabrzí dostatečně rychle. E, a klasifikátor je zase rozhodnutí, a je to jenom speciální slovo pro případ, kdy ta množina rozhodnutí je stejná jako množina těch skutečných stavů. To znamená, já opravdu přímo rozhoduju o tom stavu. A v dnešní přednášce budeme hodně používat ten příklad rozpoznávání číslic. Tak já to tady mám, to znamená, můj, jako moje měření je ten obraz a já rozhoduju o tom, jestli ten obraz znázorňuje číslici 0 až 9, čili mám 10 10 tříd. Mám deset různých stavů a rozhoduju do deset, rozhoduju, zase množina rozhodnutí má taky velikost 10. Takže to rozhodnutí je, někdy se taky říká, že to rozhodnutí je predikce o té třídě. Jo? Akorát Radši zapomeňte na slovo predikce, protože v automatickém řízení a v v teorii systému znamená predikce něco trochu jiného a to způsobuje trochu zmatení mezi lidmi, kteří dělají strojové učení a kteří dělají e, automatické řízení. Jo? Takže rozhodnutí o dané třídě. A já zase můžu mít tu ztrátovou funkci jako libovolnou v principu, nicméně jedna z klasických ztrátových funkcí, je tady ta, že ta hodnota je nula v případě, když to rozhodnutí je správné a jednička, když to rozhodnutí je špatné. Takže v principu tady, kdyby někdo zkuste říct, co teda optimální klasifikátor dělá, co minimalizuje. Ano? Přesně tak, počet špatných rozhodnutí. Já si říkám, já chci, aby můj klasifikátor dělal co nejmenší počet chyb. Tak. Tady ten vzorec uh, už jsme viděli, to je to, podmíněn, to je ten vzorec pro to podmíněné riziko. A vzhledem tomu, že já tady mám ty nuly jedničky, tak já si ten vzorec můžu trošku upravit. Já říkám, že minimalizuju součet Tady těch podmíněných pravděpodobností pro případ, kdy, teda, kdy rozhodnutí D se nerovná tomu, tomu skutečnému stavu. Jo, protože tady, e, v případě, že to je správný, tak to je nula, tak tady počítám jenom ty jedničky. Okay? Takže to je jenom takhle malá úprava. Já si jakoby dosadím do té ztrátové funkce a zjednoduším si ten vztah. A proč to dělám? No, pochopitelně. Ať už je to měření tady to jakékoliv, tak já do nějaké třídy musí patřit. Jo? Já tady teď ignoruju ten pří... Někdy se může stát, že já můžu mít speciální třídu, takzvané nevím. Jo? Když to bude prostě nějaký hodně špatný obraz, tak já můžu mít speciální třídu, tady ještě nevím. To se taky někdy používá. Ale to já můžu považovat za speciální třídu. Takže je jasný, že do nějaké třídy to určitě musí patřit. Čili když já vysčítám přes všechny ty možné S, to znamená od nuly až do devítky, tak určitě dostanu jedničku. takže když dosadím, nebo respektive když rozepíšu tady tenhle ten součet, tak tady tohle je to správné rozhodnutí, a tohle je to podmíněné riziko. Jo, to, je, to, to, to jsem si. To je tady to, respektive já bych tu šipku měl namalovat v obráceně. Jo, tady tohle, tohle je jasné, to prostě musí být jedna. A vzhledem k tomu speciálnímu tvaru té funkce, já si to můžu napsat takto. Tak, no, a když dále dosadím, když prostě si tady tu jedničku e, použiju a tohle přesunu na druhou stranu, tak dostanu, čemu se rovná to podmíněné riziko, dosadím sem a skončím tady u, tohodle, u toho vzorce. Takže vlastně díky, té, díky tomu speciálnímu tvaru té ztrátové funkce, já vidím, že moje optimální rozhodnutí je takové, pro které je pro dané x, pro která třída je nejpravděpodobnější. Takže mně stačí spočítat ty pravděpodobnosti, které potřebuju a já díky tomu, že minimalizuju počet, počet špatných rozhodnutí, tak já vybírám tu nejpravděpodobnější třídu. No, z počtu vlastně pro dané x vypočtu 10 tady těch pravděpodobností pro různá d, ty d mám tady 0 až 9 a vyberu tu, kde maximalizuju tu pravděpodobnost. nejpravděpodobnější třída, tak já ji vezmu. Celkem přirozená úvaha. A tady je vlastně hezké, je, že tady ta přirozená úvaha vede na optimální Bayesovský klasifikátor. Kdyby tomu tak to vždycky bylo. Tak a teď jak to uděláme? Tak tohle jsou ty příklady z toho datasetu. 10 tříd, takzvané šedotónové obrázky, osmibitové obrázky. Šedo, každý bit může nabývat hodnotu od 0 až, pardon, každý pixel nabývá hodnot od 0 až 255. Potřebuji 8 bitů na reprezentaci tohohle čísla. Mám 13x13 13 pixelů, 0. pixelová hodnota nula znamená, že to je úplně černá a 255 znamená úplně bílá. A problém je, že dostanu na vstupu nějaký obrázek a mám odpovědět 0 až 9. Takže tohle je jenom graficky ten vzorec, který jsme si odvodili dva slidy dopředu. Pro dané měření já si vypočtu 10 pravděpodobností a vyberu to D, pro které je tady ten, pro které je tady ta pravděpodobnost maximální. Tak. Problém je, že já ty pravděpodobnosti nemám dopředu, nikdo mi je nedá, takže já si je musím nějakým způsobem vypočítat nebo natrénovat zdat. Tak uh, <těk> o čem to strojové učení je? Takže já mám k dispozici nějaká data, o kterých je známá klasifikace. To znamená, někdo mi vybral obrázky a označkoval, takže tady jsou vidět zástupce 0, takže to je něco, čemu se říká trénovací vzorek. To znamená, Tady ten vektor XI, to jsou ty tři, to těch 169 hodnot tady v tom obrázku. A S, to je ta třída, tady se mi to dobře označuje, ta třída je 0. Takže tren, strojové učení je vlastně to, že já mám známé pravidlo, pro které, podle kterého rozhoduju. Mám vzorec. Jo? Mám tam maximalizu pravděpodobnost. A to, co mi chybí, je ten param, ty parametry té funkce, které mi dovolí tu hodnotu vypočítat pro dané x. A ty parametry té funkce já se snažím naučit z těch dat. Takže tady mám jedničky, dvojky a tak dále. Tak. Takže jsme říkali, že rozhodujeme tady podle té a posteriorní pravděpodobnosti naměřím nějaké x a ptám se, jak je pravděpodobné, x, pravděpodobné s. Tak. To, co já si schromáždím, jsou trénovací data, což tady je multimnožina těch vektorů a jejich značek. Samozřejmě to, co tady e, Říká tady ty lidi odrážky. v podstatě říkají, že já ty obrázky musím vybírat rozumně a smysluplně. Jo, například představme si, že ten problém rozpoznávání, to je klasický problém rozpoznávání poštovních směrovacích značek, pardon, poštovních směrovacích čísel, já už myslím trošku dopředu, třeba na rozpoznávání registračních značek. Automobilů a tak. Ale to je taky jako příklad rozpoznávání, rozpoznávání znaků. E, tak například asi, tuš, asi člověk jakoby intuitivně tuší, že není správné třeba vzít e, obrázky jenom z jednoho skeneru. Dejme tomu každá pošta může mít jiný skener. A já když si vyberu nějaký skener, který mám zrovna u mě v pracovně, a natrénuju ten klasifikátor jenom tady na těch obrázcích, tak asi. To bude fungovat dobře na tom mim skeneru, ale není úplně jasné, jak to bude fungovat na těch jiných skenerech. A to vlastně říká tady, tady ty, ty dva body, které říkají, že já vím, že ty moje obrázky a, ta, a ty příslušné třídy jsou, z nějaké, jsou odpovídají nějakému statistickému rozdělení. A já musím z tohohle rozdělení e, vzorkovat nezávisle a po každé stejně. To znamená, já opravdu musím e, vzorkovat správně. Budete o tom mít ještě dost e, v předmětu statistika a pravděpodobnost. Ale mesič je ta, že musím vybírat rozumně, tak, aby to dávalo smysl. Podobně jako když budu. Rozpoznávat lidi podle výšky, tak je nám jasné, že jiná data budou, když já budu měřit na, jako ve školce anebo tady na vysoké škole. Tak, a už víme, díky panu Baesovi, že tu naší pravděpodobnost, kterou já potřebuju znát, si můžu vypočítat tak, že vezmu združenou pravděpodobnost a normalizuji ji pravděpodobností toho daného vzorku. Já mám ta data, tak já tohle, tuhle tu pravděpodobnost můžu odhadnout pomocí relativní četnosti, kdy vlastně sbírám ty případy, kdy to dané X odpovídá tomu, tomu obrázku v té databázi a zároveň platí, že ta třída... Je tak, kterou hledám. A to samé platí i pro to měření x. Prostě počítám relativní četnosti. Tak, <těk> problém je, že já tohle potřebuju znát pro každé možné x. Tak jenom tohle už jsme debatovali minulé, tak já to jenom připomínám. Tak kolik možných obrazů? Já vlastně, kolik možných obrazů existuje? Tak, děkuji. Už se objevují? Tak to, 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 to dáte. Minule jsme to brali. Tak máme zatím zelené a červené, čili Ačka a Bčka. Zase se nám ta exponenciála, že jo, plete, jo? Je taky? A připomenem tak, zatím vyhrává hodně Ačko. Tak Ačko drtivě vyhrává. Děkuji. Tak. Takže myslíme si, že to je 169 na 256. Tak. Takže jak ty data vypadají? Tak 169 je velikost toho vektoru. Jo, to, je ten, to, je to, to je to měření. Tady já to můžu označit tak. A trošku nás tam máte ten obrázek, a já si můžu zvolit nějaké pořadí, podle kterého vyčítám ty obrázky z toho, vyčítám ta data do vektoru. Tak jeden z možných způsobů je vlastně, že nejdřív vezmu první sloupec, pak druhý, čili tenhle ten sloupec si dám sem, tenhle si dám takhle a takhle to, takhle to napíšu. Tak tak, 256. To je ta bytová hloubka a 169 je velikost toho vektoru. Tak zase, když nevím, tak si představím nějakou jednodušší variantu. Například, že teda tohle je jenom binární vektor, čili mám tam nuly a jedničky. Že? Kdybychom ten obrázek neměli šedotonový, ale takzvaně binární, což si můžu představit například tak, že v, tady v tomhle obrázku všechny pixely, jejichž intenzita je menší než 128, tak by to bylo úplně černé a zbytek bíl byl bílý, takže tenhle obrázek by prostě pak vypadal prostě takhle, že bych to začernil. Prostě měl by jenom černou a bílou. Takže tady by, tady by, byly nuly, jedničky, nuly, nuly, jedničky. Tak. má. A... Takže kolik, kolik je těch možných obrazů? Tak hlasujeme ještě jednou. Tak, teď už je víc Bček. Děkuji. A mi to taky vychází, že by to mělo být to Bčko, protože kdyby to bylo tohle binární, že, jo, tak to je binární číslo, kde e, tady ten mocnitel závisí na té bytové hloubce. Že, jo, my jsme typicky zvyklí uvažovat dvě na osmou, dvě na šestnáctou. Jo, tohle už je čtyřbajtová reprezentace, nějakého složitějšího čísla. Tady, tady, dokonce máme tu bytovou hloubku 169, ale ten, tohleto číslo je 2 a to souvisí s tím počtem těch, těch, těch úrovní, těch, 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 hodnot, těch čísel, které tady můžou být. A těch tady máme 256, čili... Jo, už tak mě tady bych náhodou Říkal něco špatně. Tak jenom připomínám, že správně jsme měli intuici v tom, že je to exponenciální, to si tak nějak pamatujeme, a vždycky, když nevíme, co kam patří, tak navrhuji si třeba vždycky udělat z tohoto binární číslo, a pak je to asi jasnější. Ne, že by to, bylo, ne, že by to tady zrovna hrálo nějakou roli, jo, jestli jestli by těch obrazů bylo 256 na 169 nebo 169 na 256. Pořád je to opravdu tak velké číslo, že nemáme v žádném případě šanci, že dokážeme schromážit všechny možné vzorky. A znovu připomínám, Strategie vlastně znamená, že já pro libovolné měření, čili pro libovolný vzorek tady z toho počtu, já musím umět rozhodnout. Takže tady to nejde, zjevně vidíme. Protože já opravdu, že? když máme tu združenou pravděpodobnost, a já chci počítat tu relativní četnost, no tak já, já, teoreticky mi stačí mít alespoň jeden vzorek pro každé dané x. Že? Ale aby ta statistika měla nějakou rozumnou vypovídací hodnotu, tak já ke každému x musím schromážit trošku více vzorků, aby to bylo jasné, že to není nějaké jako, jako, jako nějaká zcela vychýlená hodnota. Takže to musím udělat nějak jinak. A jinak, to jinak, je tady velké množství možností. Ta úplně základní je, že já budu používat něco, co se říká naivní bajesovské pravidlo nebo naivní bajesovský klasifikátor. A ta naivita Spočívá v tom, že já budu předpokládat, že jasová hodnota tady v těch jednotlivých pozicích je nezávislá na těch ostatních okolo. Jo, což intuitivně tušíme, že pro ten obrázek. E, Zřejmě tak úplně neplatí, nicméně uh, já uh, to tak budu uvažovat. Takže tady vlastně to říká, že ta pravděpodobnost, a tady ten x je vlastně x1, x2 x3 až x169 a že tady ta pravděpodobnost, kterou já hledám, je rovná součinu těch individuálních pravděpodobností. Ano. Přesně tak. A koukám se opravdu jenom na ten jeden pixel. Nezajímají mě ty ostatní, pak se posunu a dívám se na ten druhý a takhle postupuju uh, po těch pixlech. Správné by bylo, statisticky, zcela správné by bylo prostě vždycky brát jenom celý vektor jako celek. No, tady. Ale takových vektorů je moc. Tak já říkám, já vím, že uh, jasová hodnota každého toho pixelu je náhodná veličina. Jo, mluvili jsme o náhodné veličině. Uh, je to je mapování toho jevu do prostoru reálných čísel. Uh, tak tady jasová hodnota v tomhle pixlu je jasová, je prostě x1 je náhodná veličina. Tady jdeme k tomu, že by tohle x2 je taky. A, a, nebo je taky náhodná veličina prostě celý tady ten vektor. Čili Jo, tady je 169 hodnot, vektor 169 hodnot. A to, jak ten vektor vypadá, je taky náhodná veličina. Čili já sbírám statistiku všech možných vektorů, jak můžou vypadat. A víme, že tohle je prostě hrozně velké číslo. A nebo já to rozbiju na ty jednotlivé pixely a říkám, že... To, ta, ta pravděpodobnost tady tohohle vektoru je rovná součinu těch jednotlivých individuálních pravděpodobností. Takže z tohohle exponenciálního problému mám e, najednou prostor 256 x 169. Že, protože mám 169 pozic. 169 náhodných veličin a každá z nich může nabývat 256 různých hodnot. OK. Tak, tohle jsme, což vlastně říkali, tohle jsme si taky malovali, jak to vypadá. A teď jenom teda ještě vizuálně, abychom si v tom udělali jasno, jak ty pravděpodobnosti budeme počítat, co to vlastně znamená. Tak já si možná napíšu ten vzorec, takhle sem si ho napíšu, abychom na něj koukali. Víme, že se rozhodujeme tady podle tohohle čísla, který chceme spočítat, na základě toho, že si z dat, které máme k dispozici, vypočteme tyhle ty zbývající pravděpodobnosti. Jo? Ty nám nikdo nedal, musíme si je spočít z té z hromady dat, které jsme, jsme nashromáždili. My to představme, že si tím, jak se skenují ty směrovací čísla, tak za rok. Já schromáždím databázy čísel ze všech, ze všech skenerů na všech poštách v České republice a někdo mi označuje každý, někdo, třeba nějaký student nebo tak, a nějaká podobně nízko-low-pay job, a označujeme mi ke každému obrázku, co je ta správná třída. Tak a ty následující slajdy jsou o tom, jak já tady z té hromady obrázků vypočtu tady ty pravděpodobnosti, které potřebuju znát. Tak. A tak nejsnažší je ta a pravděpodobnost té třídy. Tak tu spočtu jak? Mám hromadu těch obrázků, k tomu jsou ty značky neboli labely, jak mi říkáme hezky česky. Tak je, ano? Přesně tak. Prostě zase relativní četnost. Tak já počtu takhle, jak mám ty obrázky v té databázi, tak dejme tomu, mám 10 na 6 všech obrázků a já nevím, 10 na, 10 na pátou bude 0, tak pravděpodobnost 0, pravděpodobnost toho, že S rovná se 0, je 10 na pátou děleno 10 na 6. Ono to takhle hezky, že on vycházet nebude, protože například aspoň v České republice my Víme, že pravděpodobnost určitého znaku na určité pozici v tom poštovním simulacím čísle není, není rovnoměrná, čili některá čísla jsou tam více pravděpodobné než jiná, což pak můžu použít právě tady ve výpočtu toho, toho vzorce. Tak. Takže máme tu, řekněme, a priorní pravděpodobnost té třídy. Prostě já vím, že skenuju pozici 1, v tom poštovním simulacím čísle a mám nějakou a priori pravděpodobnost, že tam bude nula nebo devítka. Tak. A teď jak spočtu tady tuhle hodnotu? My jsme si říkali, že to je něco, čemu se říká likelihood. Nebo taky asi v češtině dobře věrohodnost, a vlastně to člověk na tom, že nahléže tak, jak je věrohodné, že určité x je generováno zrovna tou třídou. Nebo jinak, jako, jak je věrohodné, že obrázek nuly bude vypadat zrovna takto. Čili já se třeba soustředím na tu nulu a schromáždím si všechny obrázky té nuly. Tady zrovna teda ukazuju sedmičku, dobře, tak já budu tady mít sedmičku. Všechny obrázky té sedmičky. Tak. A to znamená, tady mám a priorní pravděpodobnosti pro dané třídy, mám tady tady těch deset různých cifer, a tady zrovna mi to vyšlo tak, že všechny třídy jsou stejně pravděpodobné, čili hustota pravděpodobnosti třídy nebo rozdělení pravděpodobnosti třídy je rovnoměrné. Všechny třídy jsou stejně pravděpodobné. Tak. A teď já si ty hodnoty, které chci spočítat, můžu různě reprezentovat podle toho, jak chci indexovat tabulkama nebo jestli chci používat slovníky a tak, to už je na vás. Tady je to vizualizováno nějakou tabulkou, kde já pro každý pixel v tom obrázku, já si můžu skonstruovat takovouto tabulku a Tady, tyhle, to znamená, tady, my, tady to jsou ty třídy a tady to jsou hodnoty pravděpodobností, že pixel na pozici 0,0 0 bude mít jasovou hodnotu 25, čili pro každou jasovou hodnotu já budu mít nějaké jiné číslo. A tady je vidět, že zrovna sedmička, 25, 25 je poměrně temná hodnota, čili sedmička tady bude mít docela velkou pravděpodobnost, protože tohle vlastně říká, tohle číslo 0,1 říká, že desetina, jedna desetina všech obrázků sedmiček měla na tomto místě jasovou hodnotu 25. Čili já jsem si vybral ty sedmičky takhle. A jedna desetina všech tady těch sedmiček, ze všech těch sedmiček, měla tady jasovou hodnotu 25. Jo? Takže to říká ta hodnota. Takže jsem to spočítal přes všechny obrázky a vypočet jsem 0,1. Tady. Naopak, cifra 0. V mém datasetu nebyl žádný takový obrázek, který by tam měl jasovou hodnotu 25. Jo. Tady to mám pro nějaký jiný pixel 7.5, to je tady někde uprostřed obrázku, kde zase číslo 7, ale taky například dvojka, tam bude mít docela temné hodnoty, tak zase mi vyšlo jedna, ale už pro tu nulu, tady prostě pár nul, tam mělo jasovou hodnotu 25. Jo. Takže my jsme si tady řekli, že tahle ta pravděpodobnost, kterou já tady nutně potřebuju, abych mohl vypočíst tuhle hodnotu, tak díky mému naivnímu předpokladu se rovná součinu tady těch pravděpodobností a tady na tom slajdu je vidět, jak já si tady tyhle ty individuální pravděpodobnosti počítám. Jo? Vlastně jako pragmaticky bych řekl, není to složité, jenom těch tabulek a indexů může být hodně, takže je potřeba si to v klidu rozmyslet a zvolit si nějakou vhodnou datovou reprezentaci. Tak je to jasné, jak já teda počítám tady ty hodnoty. No, a tohle já. Jednak my víme, že zrovna pro tenhle případ já tohle nepotřebuju, že jo? Protože já, když si to, já, když si to podmíním tady tím x, tak mě zajímá jenom max číslo. Uh, a vzhledem k tomu, že pro všechny třídy, pro všechny, pro všechny s je tenhle jmenovatel stejný, tak bych to ani nemusel mít. Ale když bych to někdy potřeboval, tak to samozřejmě počítám stejně jako tady, akorát, že. Uh, to počítám bez ohledu na třídy, takže prostě vezmu všechny, e, celou statistiku pro všechny obrázky. Ale ty tabulky budou vypadat stejně. No tak prima. Tak naučil jsem se, jak spočítat z trénovacích dát ty funkce, které potřebuju. Tak. Nicméně, ještě nemám vyhráno, protože, řekněme, ta řídkost, kdy ta řídkost znamená, že já z celkového množství těch možných obrazů, já vidím opravdu jenom malé, malinké, malinké, malilinké promilé, tak se i tady v tom potom zjednodušujícím případu může stát, že já některé hodnoty prostě v tom datasetu nemám. Jo, tady vlastně tahle ta, to je pravděpodobnost toho, že určitý pixel, tady ten, ten první pixel, že bude mít jednu konkrétní hodnotu JASU 101, tak v tom datasetu obrázku sedmiček prostě není. Což by tak nevadilo, ale zároveň já vidím, že ty vedlejší jasové hodnoty tam jsou, že jas 100 tam je docela poměrně často, tohle mi přijde docela jako velká, velká hodnota, stejně tak jako ten jas 102. Jo. No. Tak může to být například tak, že jsem při ukládání v obrázku udělal chybu a zahazuju všechny, všechny jasové hodnoty, liché čísla, proto tam mám jenom ty sudy a nevšim jsem si toho. E, Takové chyby se stávají časy, že byste si mysleli, takže se na to člověk může dávat pozor. A teď je otázka, co s tím, protože ta reálná data, která, o kterých budu rozhodovat, tak třeba nemusí mít tuhle chybu, ale ta lichá čísla tam mít budou. No a tady se objevuje určitá nesnáz tady té nezávislosti, protože i jeden jediný takový problém tady v těch pixlech mi znamená, že mi to vynuluje celý tady tenhle ten prvek. Že? Ten prostě i jedna jediná nula tady v tom součinu mi tohle poše do nuly a tak prostě říká, no tak B tlak, prostě pravděpodobnost toho, že tenhle, tenhle daný vektor, tenhle daný obrázek patří do třídy S, je nula. Tak, co s tím provedem teda? Nějaké nápady? když by někdo si chtěl po večerech číst, tak například různé komunity uh, tomu říkají jinak. Uh, například lidi, které říkají třeba data-driven uh, analysis, data-driven control a tak, tak tomu říkají, tomuhle problému říkají sparse sensing. Uh, komunitě strojového učení asi spíš bych hledal slova jako regularization. Ale to asi jako nenutím. Spíš, kdybyste o tom někde četli, tak aby vás to, abyste si nemysleli, že to je něco super zvláštního, o čem vám soboda neřek. Tak, napadlo? Ano. Určitě, tak víc dát to nikdy neškodí. Já si to budu psát. Tak vteřinku. Tak. Tak více, to jsou jistí, jako i s tím více dat. Tak by více dat je v zásadě obecná a správná odpověď, Jenom připomínám, že ty data já tady potřebuju mít i označkovaná, čili někdo prostě musí každý nový obrázek označkovat, jaký, jaký, je to, jaký, je, to, číslo. Tak někdo tady slyšel jsem slovo zašumět. Kdo to říkal? Ano. Tak, zašumět data. To je něco, čemu se někdy se to taky používá. Spíše se používá slovo, teď ale nevím jak česky, augmentation, jako data augmentation. Že já prostě mám k dispozici nějaký dataset a celá správně, jak říkáte vy, snažím se ta data modifikovat tak, abych získal nějak jinak vypadající a je otázka, jak manipulovat. Jo? To je ještě Kdybyste třeba napadla vás něco zašumět, jak byste, teda, jak byste třeba postoupil tady v tom zašumění? Co by vás třeba napadlo? Nebo někoho jiného? Tak dobře, tak zašuměný. Já bych si tady představil, že my říkáme, my bychom si mohli třeba říct, že jasové měření v každém pixelu je například náhodný proces, čili to, že já náhodně naměřím zrovna jasovou hodnotu, já nevím, třeba 100 v daném pixelu, tak to je jakoby jenom jedna realizace z nějakého stochastického rozdělení. A já bych, pokud bych tohle rozdělení znal, tak já bych toho mohl využít a například bych ke každému vzorku 100 mohl vygenerovat ještě dalších pět vzorků tady z tohohle rozdělení. Čili bych přigeneroval dalších pět obrázků, kde by v tomhle, zrovna v tomhle pixelu nebyla hodnota 100, ale 101, 102 a tak dále. OK. Napadá ještě někoho nějaký třeba jiná variant? Ano. OK, tak já to asi pro někoho, kdo třeba fotí, tak třeba dělá takzvané jasové korekce na, to, na té foce například jí zesvětluje nebo stmavuje. Znamená, já bych mohl na každý takovýhle obrázek aplikovat nějakou jasovou transformaci, která by celý ten obrázek například trochu stmavila, zesvětlila, abych třeba simuloval ten šum v tom senzoru, který mi to snímá. Ano. Tak to už to v zásadě postupujete správně, ale to už jde za rámec toho základního naivního klasifikátoru, respektive za, za rámec toho, co je x. Jo? My jsme tady řekli, že x jsou jasové hodnoty, ale co bych mohl například udělat, že x nebude přímo jasová hodnota? ale bude to například vždycky prů, v dané pozici x1 nebude, řekněme, jasová hodnota v tom pixelu, když bych to udělal takhle, ale bude to p, například průměr z nějakého okolí. Čili prostě tady to může být, já to tady takhle jako symbolicky napíšu, že je to nějaká funkce nejbližšího okolí toho obrázku. Jo? To se taky používá. Jak možnost, tady těch možností je, teď mě ono napadá jenom hezké slovenské slovo neurekom, čili opravdu hodně. A v zásadě úspěch těch hlubokých sítí mimo jiné způsobí tím, že kromě toho jsou hluboké, tak navstupuje něco, co se říká konvoluční vrstva, která se vlastně učí v tom procesu optimální tvar tady, tady toho okolí. A optimální filtr, na kterým to počítá. Jo? Takže to je ta konvoluce, je vlastně, že já tady vymýšlím e, nějaký jakoby nějaký, průměr nebo e, nějakou jinou statickou hodnotu. Jo? Teď to zbytečně do toho nebudu z, z, zabíhat. Ale ano, to se taky používá. Ještě někoho něco napadlo? Tak, ano. E, já můžu. Vlastně redukovat, já, já vlastně můžu redukovat ten prostor těch X. Můžu udělat něco, čemu se říká kvantizace. A zase otázka, jak tu kvantizaci udělám? Já vlastně třeba říkám, jak já rozpoznávám obrázky, rozpoznávám číslice, které jsou psané nějakou tmavou propiskou, modrou, černou na bílém pozadí. A já v extrému vlastně tam ty jasové hodnoty vůbec nepotřebuju. Já opravdu bych mohl uh, uvažovat jenom... Prostě to bych řekl, že tady ty pixely jsou černé a ostatní bílé. Že? To je to, co bych v extrému uvažoval. Tak já bych například mohl kvantovat tak, že všechny hodnoty, jak jsme tady říkali, všechny jasy menší než 127 nebo 128 budou najednou 0 a všechny, všechny vyšší budou, je, budou, 1. A tady kvantů do dvou hodnot, ale to možná je trochu moc a podobně bych mohl třeba kvantovat, já nevím, do 8 nebo do 16, že mi líbí se nám ty mocniny dvou, do takových jasových hodnot. Takže ano, to se taky používá a také to spadá do té Uh, regularizace. A mnohé z těch věcí si můžete zkusit, jo? když budete implementovat, tak uh, uh, prostě v, uh, jsou celkem dobře dostupné, řekněme, obrazové funkce, které vám toto udělají. Kdybyste si to nechtěli počítat sami. A nějak zrovna ta kvantizace je velmi snadná. A já zase tu kvantizaci můžu udělat buď rovnoměrně to znamená, já když například si spočtu statistiku těch jasových hodnot e, přes všechny v obrázky, a kdyby byla skutečně všechny jasy stejně pravděpodobné, tak e, jako nejrozumější, co já můžu udělat, že já to takhle rozdělím rovnoměrně. Ale když by ty jasy byly nějak třeba takhle, tak e, třeba tady ty, pro ty máločetné jasy já nemusím vybírat tolik

Ano, přesně tak. Já vlastně kromě toho, že já přímo modifikuju ty vstupní hodnoty, tak já můžu pracovat i s tou odhadnutou hustotou pravděpodobností z těch dat. Jo? Já vlastně znovu připomínám, to, co já, to, co je tady ta pravděpodobnost, tak já říkám, tak já tady mám Tohle je, tohle, tohle je, vzorec, tohle je, pardon, vzorec. Graf pro S rovná se 7, tohle jsou jasové hodnoty a tohle jsou pravděpodobnosti. A tohle je pro jeden pixel, například pro pixel tady nula. Takže pro každý pixel, pro každou třídu, já mám takovýhle graf, tabulku, a tady prostě je 100 a 102, A tady mám najednou zub. A zvláště, když třeba ta statistika vypadá nějakým takovýmhle způsobem, tak člověk vidí, že tady je nějaký problém. A stejně tak e, já můžu udělat algoritmus, který tenhle ten problém vyhladí za mě. Jo? Tady může být různá, různý způsob vyhlazení, tady, té, tady toho rozdělení pravděpodobnosti. Což mimochodem souvisí i s tou konvolucí, takže fakticky to je tak, že já tu konvoluci můžu dělat buď tady, nebo tady, ale je to nakonec stejný. Tak a teď, abych v tom zase nebyl guláš, tak musím přeci jenom uh, to dělat nějak systematicky. Tak, takže jeden ze způsobů, který se používá, je takzvané Laplasovské vyhlaze, vyhlazování, a který říká, četnost nula je nesmysl, každá jasová hodnota je, je pozorována alespoň jednou. A já bych to dělal konzistence, tak já si to pozorování plus jedna nepřidávám jenom k těm, který tady nula už mají, ale ke všem. To znamená, já si z tohohle rozdělení udělám nějaké jiné, kde tady si přidám řekněme jedničku a ještě tady jako si přidám tady a tady a tady prostě všude. Tak není to takovéto pěkné vyhlazení, které tady takhle jako vidíme od oka, ale minimálně to řeší ten problém nuly. Nestane se, že by nějaká pravděpodobnost byla nulová. Tak. A abychom si udělali jasno, že tady v to že tomu vyhlazení rozumíme, tak máme zjednodušený případ, kde v datasetu máme dvě červené koule a jednu modrou kouli a provedeme Laplaceovské vyhlazení s tím, že ke každému pozorování přidáme jedničku. A jak teda vypadají potom ty hustoty, takto vylepšené hustoty pravděpodobnosti? Tak, to, ten vzorec pro výpočet e, té lapasovské pravděpodobnosti e, je tady nahoře a X je v tomhle případě červený nebo modrý a C to jsou cetnosti v tom datasetu. Takže prosím hlasujte. Tak, všichni dohlasují všechno správně, je tam pět. Jo, to lapasovské vyhlazení vlastně říká, že mi tady přidá jednu červenou kouli a jednu modrou, takže určitě mám v tom celém datasetu na jednou pět vzorků, čili aniž bych dál přemýšlím, tak tady najdu pětku a pak už jenom zjistím, OK. tak z jednoho modrého mám na jednou dvě, takže jasný. Takže lapasovské vyhlazení je nám jasné. Tak. A možná si řekneme, OK, tak jednička je moc malý číslo, tak já budu třeba přidávat nějaký, nějaké jiné číslo. Tady to označuji tím káčkem. že káčko nemusí být jenom jedna, ale může být klidně víc. A proč to tady... A teď otázka, jaké je správné k. A já to tady diskutuju hlavně proto, protože k je něco, čemu se říká hyperparametr. A hyperparametr, hyper jako něco jiného, je to proto, že to je, to je parametr toho algoritmu, který já si vyberu před tím, než, za, než spustím ten proces učení. To znamená, než začnu vypočítávat ty pravděpodobnosti. Jo? Ten proces učení z těch obrázků znamená, že já vypočítávám tady ty pravděpodobnosti, které potřebuju, ale ten výpočet je ovlivněn ještě jedním parametrem, tady tím číslem K, což je něco, čemu se říká hyperparametr. A teď je otázka, jak já ten hyperparametr mám nastavit. OK, tohle přeskočím. To je pohodě. Tak. A já to ukážu na něčem, co je vám asi blížší. E, vlastně fitování polynomu e, do naměřených dat. Tak tady ty e, každá tady z těch dutých bodíků e, je e, zástupce z trénovací množiny. Prostě já chci odhadnout parametr polynomu a naměřil jsem nějaká data. E, Tady zrovna je to nějaký obecný, začíná to od nuly. Teď si rychle asi dokážu představit. Například by to mohl být, o, tady to číslo mi nevychází moc, kdyby tohle byl věk člověka v měsících, tak tady whatever, krát 10 by to, no, krát 5 by to mohla být hmotnost člověka nebo něco takového. A vy, vyberte si podle svého, zkuste si vymyslet nějaký reálný příklad podle svého uvážení. Tak, e, to, a tohle je, ty jednotlivé barevné přímky a křivky jsou polynomy různých stupňů. Tak máme tady lineární funkci, e, pak e, polynom druhého stupně, třetího a čtvrtého. A to, co je tady vidět, tohle číslo, Tady, tak to je součet kvadratických chyb. To znamená, já měřím odchylku tady například od toho modrého a součet těch kvadrátů je tady. A ten nejlepší fit je takový, který minimalizuje tuhle hodnotu. Takže pro polynom prvního stupně je tohle nejlepší fit. A vy víte, a tady to je hezky vidět, že jak stoupá e, stupeň polynomu, tak když já se dostanu s tím polynomem dostatečně vysoko, tak já dokážu ty body e, proložit polynomem bez chyby. A zároveň je tady krásně vidět ten problém, tady už to jako rovnou vizualizuju, kdy v prostoru mimo ty body, tady tady zjevně nám chybí nějak, Tady nám zjevně něco chybí, tak tady už vidět, že ty polynomy jdou hodně daleko od sebe. A když já se dostanu mimo tu trénovací množinu, tak ty rozdíly začnou být velikánské. Čili je vidět, že polynom vyššího stupně minimalizuje tu trénovací chybu, to znamená, minimalizuje tu chybu tady na těch bodech, ale zároveň špatně takzvaně generalizuje. To znamená, špatně predikuje tu situaci mimo ten rozsah daný těmi trénovacími množinami. Tak. A stupeň polynomu je ten hyperparametr. Čili já mám proceduru least square fit, to je nějaký stroj, funkci v nějakým programovacím jazyce, kam nasypu data a dostanu parametry toho polynomu. Ty nejlepší možný. Ale na začátku si můžu vybrat, nebo musím si vybrat, jakého stupně ten polynom bude, a to je ten hyperparametr. Jo? Stejně tak jako tady, hyperparametry, kolik tady přidávám k těm jednotlivým k těm měřením. Tak a teď je otázka, jak já teda si ten stupeň polynomu vhodně vyberu. Tak nějaké nápady? Tak tady to hezky vidím, že jo? tady se podívám na ten obrázek a říkám, mm, tak vypadá to jako přímka, asi to bude přímka, tak správný, eh, tak správný eh, st, st, hyperparametr bude jednička. Prostě na to mrknu a vidím. Což mimochodem není zase tak řídký přístup. Jo? Spousta věcí se vyřeší tak, že já když mám dobrou vizualizační metodu, jak ta data vypadají, tak se dokážu odhadnout z té vizualizace. Nicméně potřebuji nějaký stroj, který to udělá za mě. Tak bez obětí to nebude. Já musím během toho procesu učení nějaká data obětovat. Já už jsem to tady udělal. Já jsem vlastně ve skutečnosti měl k dispozici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 měření, ale dvě měření jsem vyňal z toho datasetu a natrénoval jsem to jenom na těch pěti. A ověřil jsem, změřil jsem chování toho modelu na těch datech, které jsem výmul z toho učení. Na takzvaném validačním setu. Takže zvalidoval jsem naučené parametry na validačním setu, to znamená, změřil jsem chybu tady pro ty validační body. A abych měl jistotu, že tam nevnáším do toho nějakou systematickou výchylku, tak já tohle dělení na trénovací a validační data prostě stochasticky střídám a pak vyberu takový hyperparametr, který mi minimalizuje chybu na tom validačním datasetu. Jo, čili vlastně hledám. Uh, Nějaký model, který dobře generalizuje. Takže tohle je shrnutí e, toho problému jako takového. A já mám k dispozici data, a ty já si rozdělím na trénovací množinu, validační množinu. To jsou ty data, které typicky já mám k dispozici. A pak je něco, čemu se říká testovací data. A ty má typický zákazník. Že Protože zákazník po mně požaduje, abych mu vymyslel nějaký algoritmus, natrénoval, dá mi k dispozici nějaká data, s těma si můžu dělat, co chci, tak já si je rozdělím na trénovací, z nich vypočtu ty parametry, co já potřebuju, pak mám validační, abych ověřil, že ty hyperparametry, bo taky můžeme říkat, složitost toho mého modelu je ta adekvátní a pak jdu k tomu zákazníkovi a doufám, že to dopadne dobře na tom testovacím setu. Tak. Takže ten cyklus pro mě je, že já trénuju, to znamená vypočítávám ty hodnoty těch pravděpodobností, vyladím ty hyperparametry, to znamená zkouším to vícekrát, na různé rozdělení, e, trénovací, trénovací validační množina. No a pak jdu za tím zákazníkem a dám mu to k dispozici, ať si, teda, ať si to vyzkouší, jak to funguje, a dá mi ty peníze za splněnou zakázku nebo ne. jo? Podobně hyperparametr může být například počet úrovní v té kvantizaci, kterou já dělám. jo? Taky nevím, co je správné. Ale pokud, douf, pokud mám k dispozici dostatečné množství dat, které dobře reprezentují tu skutečnou združenou pravděpodobnost, čili že já mám prostě vzorky a já doufám, že to dobře odpovídá té združené pravděpodobnosti, tak pokud, tohle funguje, pokud je tohle splněný předpoklad, tak já skutečně tím vyladěním toho hyperparametru se můžu docela posunout oproti tomu základnímu naivnímu bajesovskému klasifikátoru. OK? Tak. A ve zbytku si řekneme uh, o dalším takovým úplně základním klasifikátoru, kterému se říká klasifikátor nejbližších sousedů. Já bych tady mohl napsat K-nearest neighbors. Classifier. A jak to funguje? No to je úplně jednodušší, už být nic nemůže. To myslím. To znamená, já dostanu nějaké měření, na základě kterého se mám rozhodnout, pak mám tu hromadu těch trénovacích dat, najdu si k nejbližších, kde k je liché číslo, například tři, a klasifikuju do té třídy, která je v té množině k nejbližších sousedů nejvíce reprezentovaná. Tak. A abychom si mohli ukázat, že to není zas tak špatný nápad, tak uh, ukážu, že tahle ta základní idea je vlastně to samé jako Bayesovský klasifikátor a používá metodu nejbližších sousedů jako neparametrický odhad hustoty pravděpodobnosti. Zní to složitě, ale není. Tak, tady, abychom to opravdu dobře viděli, tak uh, jsem to udělal na jednodimenzionálním případě, kdy tady na ose X jsou centimetry, to je výška. Uh, modré koleč modrá kolečka jsou zástupci uh, žen a červené X jsou zástupci mužů. A to, co je tady vidět, to znamená tady to, co jsem tady takhle vyznačil, to je ta trénovací množina. Okay, to jsem schromážil, ta data. Tak. A teď to, co bude tady v těch grafech žluté, tady, tak to je to měření, o kterém chci rozhodnout. To je to x, které jsem naměřil. A celkem logicky, cel, protože těch vzorků má málo, tak zrovna mi vyšlo, že jsem naměřil nějakou výšku, kterou v těch datech nemám. A ta idea. Nejbližších sousedů je, že já si najdu tři nejbližší, to jsou tady ty, to znamená tři nejbližší k tomu mému danému měření a hlasuju pro tu majoritu. To znamená, tady bych hlasoval, že pro tady to žluté měření moje rozhodnutí je muž, protože v tom, v tom, v tom, v tom trojokolí troj jsou dva muži a jedna žena. Okay? Tak takže to je princip nejbližších sousedů. Nic jednoduššího být nemůže. Prostě jenom nasypu data na hromadu, dostanu x a změřím vzdálenosti ke všem ostatním. Takže v čem je tam vlastně problém? Je to nejjednodušší na implementaci, ale přece jenom tam trošku potíž mám, jakou. Správná otázka. Jo, jestli volím K1 nebo 5 nebo 3, je zase hyperparametr té metody a já hledám, který je správný. Takže to je určitě jeden problém, že já nevím, kolik je K správně. A pak jako pragmaticky na to přijdete, až to budete programovat ano to to být problém to, že ty nejbližší sousedia, tak jeden bude, povědme že tam ta, ten Odryk už bude velmi blízko. A potom dva, ďalej, a ty dva, oni budou povědět, ale když co beru ty troh naj, takže nejbližší, tak prostě taky posadne, dali dali to tím draž. Battleak. Jo, to se volsí potom tady s tím K. Jednak tady a jednak tady, jo. Tu aby mi to všechno dobře fungovalo tak já potřebuju, aby ty vzorky dostatečně dobře odpovídaly tomu skutečnému rozdělení. A když já prostě si nedám tu práci a naměřím si jenom data pro pět žen a pět mužů a myslím si, že z toho udělám dobrý klasifikátor, tak to se pak nedá nic dělat. Ale tady zrovna ten problém je v tom, hlavní pragmaticky je, že já pro dané měření počítám vzdálenosti ke všem ostatním. Že? Jo? Takže když prostě mám tu hromadu těch obrázků velkou a počítám třeba euklidovskou zálenost, kde musím mocnit, takže to mi bude trvat dlouho. Ale jsou různé techniky, jak to zrychlit, ale ty mi tady dělat nebudem. Ale jinak správně jste dotkl těch taky důležitých otázek, kolik je teda K, aby to dobře fungovalo. A to, co je vidět tady, ta zelená a fialová čára, je průběh Hustoty pravděpodobnosti, kdy já uvažuji tři nejbližší sousedy a jeden nejbližší soused. A ten neparametrický odhad té hustoty x, to znamená, já chci najít funkci, která bude pro každé libovolné x říkat, jak je dané x pravděpodobné. Tak. A to říká tady tenhle ten vzorec, který se zdá možná komplikovaný, kdykáčko je teda ten počet těch nejbližších sousedů. N je celkový počet těch vzorků, tak tady ani nevím, kolik jsem si jich tam, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15, takže a V vlastně říká, jak je, jak je velké to okolí toho daného měření. Čili tady, já jsem v tom žlutém a V, to je obecně volum, ale tady zrovna v tom jednodimenzionálním případě je to vzdálenost. Je to dvakrát vzdálenost k tomu kátému nejbližšímu bodu. To znamená tady, asi KT, to ten znamená tady, tohle je jedna půlka a tady tohle, to znamená tohle okolí je teďkon takhle. To znamená, tohle je ten volum. To znamená, tam velikost toho volumu jde sem. A intuitivně je to zřejmé, tam, kde ty data jsou hodně hustá, tak tohle číslo bude malý a pravděpodobnost bude vysoká. Jo? To je tady vlastně vidět téhle zelené čáře. Tady. tady jsou poměrně vysoké hodnoty. A naopak tady, když já pro hodnotu x tady, tak k nejbližší soused je tady. Až, teď jsem si to smazal. Čili ten volume je veliký, tohle číslo ve bude veliké a ta pravděpodobnost bude malá, co je vidět tady. Jo? A, a zubatost té funkce celkem logicky je definována tím tím K. Jo? Pro tu jedničku já budu mít špičky jenom kolem těch měření a čím to číslo K bude větší, tak tím ta funkce bude vyhlazenější. Jo, takže můžete to chápat jako nějakým způsobem interpolační metodu taky tady. Jo? Tady vlastně jsou ty, ty vzorky a když já tady budu nějakým způsobem interpolovat, tak dostanu taky nějakou takovouhle více či méně zubatou funkci. A tohle, eh, pou, ta metoda nejbližších sousedů, to je jedna z neparametrických způsobů dohadu hustoty pravděpodobnosti, neparametrické proto, protože tam nemám žádný explicitní parametr. Jo? Stejně prostě my jsme zvyklí si malovat tam tu gausovku a víme, že eh, gausovo rozdělení má něco jako střední hodnotu a rozptyl, Uh, pardon. A to jsou ty parametry toho rozdělení. Tady žádný takový parametr nemám. Mám jenom ten hyperparametr, který říká, kolik si těch uh, kolik si těch hodnot mám vybírat. Vzat, ano. Ne, ne, ne. Tady to je ta vzdálenost. Tady to, je, tady to je ta vzdálenost, protože jsem v 1D, tak velikost, vlastně to říká ta hustota, vlastně říká velikost tady tohle okolí, jo, vlastně tohle je ten třetí nejbližší bod, takže tohle je to velikost okolí, tady je to docela velký, tady ty body jsou hodně řídko, vůči tomu celému prostoru. Jo, to je ten normalizační faktor. V ploše, když já budu mít dvoudimenzionální, například uh, budu měřit uh, výšku a ještě něco, a jim obod hlavy, tak budu mít body v prostoru a tohle bude skutečná plocha, ve 3D to bude objem uh, a pak to bude i, i jakoby vícedimenzionální uh, prostory mají svůj objem. Já tam pak ukážu vzorec, ale to je jenom mechanismus, jak to, jak to vypočíš, jo. No tady zatím, ne, zatím neklasifikuji, tady vlastně jenom se snažím zjistit, například tohle číslo říká, na základě tady těch dat, já jsem si jeden den naměřil tyhle čísla a jdu druhý den na to samé místo, budou tam chodit lidi ze, stejné, ze stejného rozdělení, například znovu studenti vysoké školy, tak tohle číslo říká, jaká je pravděpodobnost, přijdu, Jaká je pravděpodobnost, že naměřím tohle číslo? Jo? Tady to číslo bude docela vysoký, protože den předtím jsem naměřil tři vzorky hned těsně vedle. Takže je to docela pravděpodobné. Pravděpodobnost toho, že naměřím stovku, bude opravdu malá, protože den předtím jsem nejbližší tři sousedy, jsou až tady někde kolem 120. Jo? A zatím ještě ne neklasifikujeme. Tak, tenhle vzorec známe. A já to tady napíšu na tabuli. Tamhle. Takže tohle chci vypočíst, tohle vypočítávám zdat. No a pro tu metodu nejbližších sousedů, tak a priori pravděpodobnost dané třídy, no tak to je snadný, že jo, to je když mám ty trénovací data na hromadě, tak to je počet vzorků z dané třídy je vůči všem ostatním vzorkům. Že? To jsme si řekli. Px, to jsme si jaky řekli, to tam byl ten vzorec nahoře, to je k, to je ten hyperparametr, počet všech vzorků a volume, což vlastně udává, jak jsou tam ty data hustá. No a to, co nám, takže už máme dvě, dvě pravděpodobnosti z těch, co potřebuju. No a tohle se nijak zvlášť neliší od toho, co už jsme dělali, jenom je tam ten index je, to znamená, já beru v úvahy jenom ty vzorky z dané je třídy. Čili Tohle je jo. Já vlastně vyberu, vybírám kolem daného bodu k nejbližších sousedů, které přísluší té třídě. Tak já to tady označuju jako je. Prostě to jsou nejbližší sousedy jenom z té dané třídy. Uh, tohle je počet těch vzorků dané třídě v tom datasetu, a tohle je zase ten volum, který, uh, který já vypočítávám. Jo, to znamená. Tady, to, kdybych měl tohle měření, tak tři nejbližší sousedi z toho p, pro, pro, muž, pro muže jsou tady ty tři, takže to okolí by bylo vyšší, takže bych měl takhle velké okolí. jo? Stejně tak, jako kdybych měřil pro ženy. Tak jenom si prostě vybírám ty nejbližší sousedy z té dané množiny. No a jistě již tušíte, že já, když si do toho dosadím, tak mi vyjde něco pěkného. Čili já dosazuju, dosazuju sem schválně, když pro to malování, tak já si to zkusím dosadit tamhle z tabule. Takže K je lomeno N je V, krát, to tam taky máme. Tak, a tady vidím, že můžu docela dobře krátit. Tohle pokrátím s tímhle. Tady ty N se mi zkrátí tady. Tak, a vidím, že pokud já použiju metodu nejbližších sousedů jako neparametrické hustoty, pravděpodobnosti, tak vlastně moje rozhodnutí podle majority je optimální bayesovský klasifikátor. Jo, takže ta původní naivní uh, idea, která říká, že vybírám podle nejbližšího souseda, tak ve skutečnosti je matematicky well-funded uh, bayesovský klasifikátor. Tak. A v závislosti na tom, jak ta data dobrá jsou, tak se to moje rozhodnutí blíží skutečnému jako optimu. Jo, já kdybych ty pravděpodobnosti doopravdy měl, tak my víme, že ten Bayesovský klasifikátor je ten nejlepší možný. A jak blízko já jsem s tou realizací k tomu optimu, k tomu optimu záleží, jak dobrá data mám. Jo, a tady je vlastně jenom vizualizace na těch obrázcích. Tady je průběh, průběh těch likelihood, té věrohodnosti. A tohle je vlastně ta moje rozhodovací funkce, která je vlastně to majoritní hlasování. Jo, tady do téhle, do téhle doby mám určitě jenom zástupce, zástupce žen. Tady začnu mít, to znamená třeba už tady v tomhle pro tenhle ten bod, já budu mít v nejbližším okolí dvě ženy a jednoho muže, takže se dostávám o stupeň níž a tak dále a tak dále. Takhle si to můžete projít až do konce. Jo, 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 tady to N, to je, veli, to je velikost toho zase tu. Ne, ne, počet prvků. Tak a tady je jenom pro úplnost vlastně obecný vzorec pro ten volume. Kdyby se to chtěli implementovat, tak tady je na to ten vzorec, zase gamma funkce je něco... Co je určitě součástí těch nejrůznějších programacích balíků. A když si dosadíte pro různá D, tak vám pak vychází ty plochy těch průměr, tady vám vychází plocha kruhu, tady vám začne, začne vycházet objem. Že jo? To jsou ty. 4 třetiny pí, kterým pak e, násobíte tu vzdálenost vlastně tím, tím poloměrem k tomu, nejbližšímu, k tomu nejbližšímu bodu. A ještě umocňujete, že? takže tohle je to vzdálenost, takže tady dostanete R na třetí, takže pro ten, pro, pro, tady to bude čtyři třetiny pí, já to radši nebudu dělat na jednou, já bych ještě pak něco poplet, ale v zásadě je to jenom jako mechanismus, jak poskládat ty vzorce pro ten objem, pro danou dimenzionalitu. Jo, a co vás jako zkoušet nebudu, to je jenom, abyste chápali ten princip. Tak. A Větší diskuzi ohledně evaluace klasifikátorů já budu muset bohužel nechat na cvičení. To tady e, stihneme už jenom málo. E, my Když chceme porovnávat ty klasifikátory, tak musíme mít nějakou metriku, která nám bude říkat, jak jsou ty klasifikátory dobré. A pro binární klasifikátor, například tady klasifikujeme, jestli ten e-mail je špatný nebo dobrý, tak podobně jako, klasifik jako jsme klasifikovali, jestli ten člověk byl nakažen nebo nebyl nakažen tak máme takovou tu čtveřici pravdivě pozitivní, pravdivě negativní a mezi tím jsou ty opaky, to znamená falešně negativní a falešně pozitivní. Jo? A tady z té čtveřice čísel já můžu počítat různé hodnoty a když já tady ladím ten parametr toho klasifikátoru, tak tady ty hodnoty true positive, false negative a tak dále se můžou pohybovat v určitém rozmezí. A ještě možná skončím tady, kdy uh, zkusme se zamyslet, když já vidím tady ten průběh, a tady to jsou true positive, false positive, true negative a tak dále, tak kolik je vlastně vzorků dat v tom datasetu, kde já tohle naměřím tady tyhle ty true positive a true negatives? Tak zkusme, hlasujme. Tak vyhrává Bčko zatím, jinak máme i Ačko a Dčko. Tak, děkuji. Ještě uh, tak hlubší diskuzi nechám potom na cvičení. Můj odhad by byl taky, že to je 100. A... Uh, Postupoval bych tak, že bych hledal extrém, kam zjevně ty e, křivky e, směřují, například tady. Takže tady vidím, že false negativ e, hodnot vzorků, znamená falešně negativních, e, je 100. To znamená, to je tady. A e, Správně negativních, to tam teďko není vidět, to je třeba tady, tak prodlužu, tak je, taky 50, tak je taky 50, to je tohle číslo. Takže 50 a 50 mi dává 100. Na druhé straně už je to trochu méně jasné, protože tady vidět, že jsem se nedostal k tomu číslu, dostal jsem se jenom na limitu u jedné křivky na 50 to se mi kompenzuje tady s tou nulou, ale já bych mohl vlastně v tom extrému ještě porovnat tyhle čísla a když bych to takhle posčítal, tak bych si myslel, že taky se dostanu ke stovce. Jo? Na slidy dál se již tak ještě podívejte, určitě o tom bude debata na cvičení, bude na tom další. Omlouvám se, jsem nestih, aspoň si to užijou více kolegové a kolegyně na cvičení. Takže vám děkuji za pozornost. My se s největší pravděpodobností za 14 dní neuvidíme, protože jsem bohužel na služební cestě, takže tu předposlední přednášku bude mít kolega Pošik. Ale jinak nezapomeňte, cvičení standardně jsou podle rozvrhu, je jenom jeden přesun. Tak jo, děkuji.